vidím vyber si, vole, na nějakým místě, nevím jak se jmenuje, vole, tady je klub Kasta, vole. Je to tady bývalý je tady banda čuráků. Říkám to podle toho, s tím takhle mezi skupenkou lidí, ne? A jeden drsnej hopér, jo, takovej ten rapper, jako jo, Šeltovečka, to, vole. Nám vsáhl na prdel a na čuráky, vole, a myslím si, že jsme teplí, vole, jako pozdrav s Matkanou babička. Já jsem to chtěl vzít sám jako s ním, ne? Co? Dal jsem mu hlavičku. No, protože už mě nebaví, vole, 10 let dělat výrobního člověka. To je pro pár minut to nezakrýt, vole. Tak jsme dali hlavičku, jo. Jako se jí to neustál. Tak musel přivědout další 10 frajerů, aby toho chudáčka mohli zachránit. Já mu seru do huby, vole. Mám tady tuhle sračku, vole, vypadám jak prase, všude krev, ale já to mrdám. Protože další piča, bude mít problém, dostane stejnou hlavičku, jako dostal ten kořen. A nebojím se, vole, dát tam tělo rukou, která už je zraněná kvůli dalšímu čurákovi. Mrdám tyhle čuráky do prdele, fakt. Pak, kdokoliv má se mnou problém, vole, bude dostávat hlavičky, vole, pěstí, kolena. Dlouho, dokud to bude, dokud budu moc. Nebo dokud někdo nechytne, vole, nebo dokud nezdechne. Mrdky, vole. Postaráš, vole, kalsy, vole, vyberčem. Zasraný čupky, vole. To nejde vyberč tady, vole. Takhle mi víte jako čuráky, vole. Právě jako prase, vole. Čili krev, prostě. Ale já to mrdám, vole. Mrdám ty to čuráky do prdela, ale teplej nejsem, vole.